Takže ahoj, já vás vítám u nového videa. Dnešní video bude o tomhle tom autě. Jedná se o ten Mitsubishi Colt, který jsme mohli vidět v předchozích videích. V tomhle videu někde ke konci se to pokusíme naladit s klukama z EQ Garage. No, jdem se na to mrknout. Jak už jsme si předtím ukazovali, jedná se o Mitsubishi Colt. Elektriku máme hotovou, udělali jsme komplet motorový svazek, novej. Vlastně interiérová elektrika je taky komplet udělaná, nová. Tady máme pojistkovku, tady jdeme k relátkům. A jak šikovně schovaná baterka, odpojovač, EcoMaster Classic, EDL, relátka, tady ještě přijde udělat tablet na budíky. Takže elektriku máme takhle hotovou. Už jsme si vytvořili i base map na start. Že už jsem dal motora i oživil, už to vrčí, už to jede. Takhle můžeme mrknout na elektriku. Takže auto nám tehda poprvé nastartovalo, akorát furt to bylo takové bohaté, chudé, trošku nám haperovalo palivo a vlastně moc to nereagovalo na nějaké, řekněme, změny v softwaru. Tak jsem měl podezření tady na palivovou pumpu. Podezření bylo správný, byla tam vlastně taková ta stříbrná, už to znáte, a la Valbro, jo, tady tahle. Každý, kdo si to chce koupit, prostě nekupujte to, je to špatný, nefunguje to. Dali jsme tam Stiteka, to co je s ním drifťáku, v ten moment pěkně směs stabilní, jo, už se povedlo i naladit krásný volnoběh stabilní, takže paráda. Na autě mají širokopásmová lambda sonda, takže všecko víme. V plánu to máme naladit s klukama z EQ Garage, tak uvidíme, co se nám z toho povede dostat. Co byla taková halus, tady vlastně výfuk, tím, že je strašně nízko ta podlaha, protože tady vlastně taková trubková konstrukce, tudíž ten výfuk tam nebylo kudy proplít dozadu, tak se s tím výfukem jde jakoby takhle, pak se vrací, jo, je tady vyvedený. Tady bude ještě jako prodloužení, takové, když někde chytne balík, ať ho neurve celý výfuk, protože tady je vlnovec, kdyby náhodou. Když se to tak nějak jakoby rozloží ten výfuk, tak délkově to vychází až dozadu, takže uvidíme, jaký ten protitlak by měl být zachovaný. No, dneska si odveze auto známý zpátky k sobě, si vlastně dodělá kapotáž, jo, sklo si tady hodí, dveře, tady ty boční okýnka už si nějakým způsobem chystá. Vlastně dodělá takové ty věci, aby to mohlo jet. A jak to bude mít hotový, tak se domluvíme s klukama z EQ, nejspíš předpokládám s Erikem. A pojedeme to naladit. Bude to taková výzva, protože tím, že to je atmosférický malý motor, jo, a neměnilo se tam vůbec nic, zůstaly tam stejné vačky, jenom trošku se zvětšila klapka. Střiky jsou tam teda taky větší, ale když tam nedostaneme vzduch, tak vstřikovače jsou nám k ničemu. Takže já, když to řeknu hloupě, každý kuň bude úspěch. Takže jsem na to zvědavej, co se nám s tím povede vytvořit. Tak tím, že máš ten výfuk otočený správně? Jo, to je jako super smysl toho vytrávání, protože to bude kurva kráva, no. Hladicu nějakou, jo, máš hladicu, tak to je dobrý. Jo, hej, no. Tak to je super, to zase. Má donesl ventilátor, sehnal, ale ještě nebyl jako čas. Dívej, jaký má pizza, zadní pizza. Ty kokos, to bude zbraně. Jo. Máš na to nějaký papír? To je dobrý, teď budu mít sledování, to každá druhá tady z příboru bude slintat. Tak už nám dorazil i další chuligán z EQ Garage. Radíme, pozdrav. Že? Jo, dobrý, no. Uvidíme, až se rozjedeme. Jo? Kolik má ta zeď?
Projede mi. Hej, no, potřebuješ tak 300-400 kg. Na to je to moc lehký to auto. To ještě na odvětrávání by bylo. No, jako to. Ještě možná bude vypalovat páska. No jo, bez pravdy. Kupujte merch! Takže Eriku, jak to hodnotíš dneska? Super, ne? Šílník mocný? Šílník mocný, měl být spíš nemocný, já měl mít 66 kg, ale mám prostě 80. Překvapil. Co radím? Pecka. Pecka. A co pan majitel? Já jsem spokojený hrozně moc, protože to byl úspěch, to jsem nečekal, na konci těch komuností a je to super, takže do budoucna zase využiju třeba někdy vaše služby. Ale já? Že si mě třeba rádi uvidíte teda. Jo, jasně. To bude třeba míč. No, káva to bylo hnusný, no, to bylo nepříjemný, no, to... No a vlastně jinak kluci tady brzdu mají zatím tak provizorně. Řekněme, že se... Interně, dejme tomu. Že se před pár dny teprve tak nějak zapojila, zprovoznila, vyzkoušela. Takže určitě do budoucna, jak se tady trošku poladíte, zařídíte ještě líp, tak pak asi plánujete ladit už doma. Už furt doma. Jo, tak je to mega posun, že jo, jako zas klasik. Prostě máte už svoje a vlastně dneska se nám povedlo naladit tohle, nevím, jak to jde vidět. Zde. Však to máš rozmazané No, úplně. však právě, Focusing failed. No, to nejde přečíst, ale 80,4 kW a 146 N, kdy vlastně v základu tenhle motor má 66 kW, takže to na atmosféru beru jako poměrně úspěch. Na tak malou atmosféru je to 1.6. Takže jestli nám ještě vyjde počasí a čas, tak to ještě jeden projet na Vrbátky. Až tak to bude rychleji dole, než jsi chtěl. Jo, ty vole, to by bylo. Když jsem udělal zajištění a nedostanu tam ruku na zátěž, tak musím to dělat, aby to fungovalo, to ještě přetvořit trošku, no.
Tak jaká? Dobrý, parádní. Po tolika letech, co na to říkáš? Zase se svíst. Po tolika letech se svíst. No je to nádherný, no, ty brďo, je to pecká. Po práci je to super, takže vyplatilo se tu ještě nějaká práce tam je, ale myslím si, že to doladíme a bude to jakž tak dobrý na začátek, no. Takže tak. No jinak. Takže jeden takový další projekt máme hotový spolu. Teď už jenom jezdit, užívat si to a sbírat úspěchy. Tak, a jinak ještě, abych poděkoval tak tady Márovi za kus odvedené práce, obrovské, bez něho by to nešlo a hrozně mi pomohl, takže děkuji moc. Je to super. Kluci z Eku Garáž to parádně naladili. Kluci z Eku Garáže odvedli krásnou práci, takže je to dobrý. Takže myslím si, že společnými silami se to povedlo a jeden se nesplněný za trošku začátek, takže dobrý. Takže tímhle se s váma loučíme a můžeme se vidět zase u dalšího videa. Mějte se krásně, děkuji. Čauvec.